Tak vítejte u dalšího videa, kterýmu sám nemůžu uvěřit. Vůbec nechápu, jak se to celý seběhlo prostě. Ježiši, tady ty kosti, tyjo. Tak já očišťuju jezírko. A co jsem u toho nenašel, jo? Normálně nějakou mamutí kost, nebo co to je? Fakt se nedu představit, co to je. Kdyby to sledoval nějaký zoolog, tak mi napište. Já bych řekl, že to je prostě nějaká srnka, anebo prase. Ale může to být cokoliv, že jo? Tak snad to nebudou kosti lidský. No a dneska nám docela zapršelo. Už tady začaly nějaký bouřky trošku. Takže topná glazura, čistěnky. Jsou tam vidět žáby a taky nějaký pulci a různý jiný. No a tady můžeme vidět krásně chodníček rozšířený. To mám velkou radost, bohužel tady skončil a začíná džungle. Tady se mi normálně rýsuje takováhle pěšinka v korunách stromů, jo. Dáme balanc pořádnej. Takhle. Hele. To bude pro pořádný opičáky tohle. Tady proběhl velký průřez a průlam mojí džungle. No, je to prostě pro opičáky. Tak, takhle už se nám to začíná rýsovat pěkně, hele. Takže tady je první překážka, kterou musí člověk překonat, když se chce dostat dál. To je teda první část, jo. To bylo easy. Prostě prolámat nějaký větve, že jo, a napnout lano. No. Tady začíná, řekl bych, část druhá. A ta už je trošku v održku. Tadyhle to nemá žádný jištění. A musí se teda hodně opatrně. Jo, to kdyby mě tady viděli sousedi teďka. Tak. Takhle to tady uvážem. Tak. Zatěžkávací zkouška. No, není to špatný. A takhle. Hele, parádička. Tak teďka mi tady vadí tohle. A trošku i tohle. Tohle už nám taky moc nikam nevystačí. Takže můžeme tady vyrobit nějakou platformu možná. Nějaký balkůnek. To by nebylo úplně marný, ne? Tak, teďka tady ten trámek by vypadal použitelně možná. A vypadá dobře. Kopřivy. Super. Tak, takhle tady bude. Trojúhelníček pěkně. A už to začíná nějak vypadat, ne? Vůbec jsem to neměl původně v plánu dělat něco podobného dneska. Ale to už tak bývá v životě, prostě někdy musí člověk skočit po šanci. A co bych to byl za Legolase, kdybych neměl treehouse?
ten strom ten tady spadnul úplně jak na zavolanou, jo. Takže takhle krásně se dá vylíst nahoru. Tady už to byla větší džungle a přišlo na sekery a na pily a já nevím na co všechno. Začal jsem tady prostě budovat jakousi novou terasu, platformu, protože tady to prostě jakoby skončilo a nebylo kam jít. No a já mám okolo baráku spoustu různých větví, které jsem nestihl spálit, nebo ještě jsou tak nějak jako čerství a prostě by nehořely ani dobře. Co to je za bordel? Takže jsem tady z toho normálně udělal takovouhle nádheru. Hele jo. Je to docela asi myslím bytelný i. Takže nevím, čemu to tady bude dobrý. K čemu to tady bude sloužit. Je to prostě, že jsem 2 dny si tady hrál na Indiána zase. A Bůh ví co, třeba z toho jednou vyroste něco většího. Huga čaga, huga čaga. Takže zdravím všechny opičáky.